Jdeme se podívat na dnešní sedičku 133 otoček za 15 peněz na Sizzlovi, Fajrovi. A pojď, kučino. Nic. Takže rovných 1200 nám to hodilo, no. 60% zpátky, to není žádná paráda. Takže Pračkonoš jako minulý král teda předává polovičku žezla Fajfrískoj. Takže Fajfrísek, máš to tady. A polovičku žezlíčka a my si jdeme teda losnout numeřidlo a podíváme se, jestli si to obhájíš, nebo jestli půjdeš do fajtíčku. Takže gendru 1 až 100 a je to číslo 4. Takže ke 4 byl nejblíž Master X. Takže já tě jedouši poprosím, dej tam teda anketu, jestli Fajfrísek nebo Master X budou dnešní ovladači streamoše. Takže Master X 32 hlasů, Fajfrísek 27 hlasů, takže Master X dneska je to tvoje. Tak já ti roztáčím teda stopky, roztáčím ti automaťák a držím ti palcoše, ať tady dneska vykraluješ nějakou hit parádku a přerušíš nám tam tu vaginální sérii, která nám tam frčí, protože posledních 5 králů skončilo s vagínou. Jo, takhle, to byla zkouška pro chat, Get Juliánko, takhle. Božku, zkus tam bublinu taky, zkusíme bublinu, Božku. Sakra, Božku, červené, žluté prsteny. Bráško, bublinu. Ježkovo oko, co tam zase dělá ten obrázek, hloupý. Ty jsi tak, no mé, samolibnej, no mé, furt tam, tam, ale tak 4 obrázky, buď hodně samolibej. Bráško, je to tady, Master X, tak co to je za samolibýho bouška tady? A jdeme se podívat na tvůj první bonusáček hnedka na první GMSce. A s šancí samozřejmě hitnout boxíka, protože ten umí raketly. Oj. Kámo, první 3 spiny v každém, první 4 spiny s bublinou, kámo, a nic. Ani jedna výhra. What the fuck? Kámo, tady ty, já nevím, proč tam vůbec jsou takhle zbyteční bonusy, tyjo. Co ti tam, no, to je vončo, bráško. To je vončo, a jedem. Který ti dají prostě jako, víš, stej jednu výhru z 15 spinů, nebo z celého bonusu prostě. Fakt kolikrát nechápu, pojď se rozjet trošku. Blázne, střílíš to tam, jak když stejden nestříkal a nic z toho. Žluté, fialové, bublinu. Kámo. Tak aspoň krát 10 máme. Pojď ještě ty modré. Bublinu, pojď ještě jednu bublinu. Nice. Co ty prsteny, ty blázne? 7 prstenů. Jsi šílenec, fakt. Fakt šílenec. Pojď krát 14 něco propojit ještě. Teď je ta chvíle, kdy potřebujeme něco propojit. A máme HOVNO. Tak bohužel, no kámo. Bohužel bordel. Máš tady druhý bonusáček, se jdeme podívat. Druhá gameska, druhý bonusáček. Zatím hodně fajné. Tak co pak pštrosneš? Tak kříž, no. Já jsem chtěl říct karab nebo kříž a vybral jsem si špatně, vybral jsem, vidíš? Zase jsem si vybíral mezi dvouma a vybral jsem si špatně, kámo, no to je prostě celé já. Tak jdeme na to, no, křížoš. Pěkný tři ženy, aspoň něco. Kilo, no. Nic moc. Tak pojď plátno křížu hodit. To jsou dva. Tak to je dobrá bída, no. Ach jo, klasika, no. Tak se jdeme podívat na tvůj třetí bonus dneska. Pojď, madam, 8 spinů krát 5. Kéž by něco rozumného. Kéž by jeden chlapský maxvin. No, ale už máme 82. Jaj, kámo, to ne. Och, oj, no, vidíš to přes dva vildy, aspoň, škoda, že tam nebyly lepší megaways. Ale stejně úplná bída, panebože. No, to pojď. Pojď ale pokračovat, prosím. Dobrý, svíc nemáme, nice, celá linka, OK. Dobrý, a káčko, to je k ničemu.
Tak další kámo, úplně nic, prostě 41x tady máme, no, 622 korun. Tvůj čtvrtý bonusáček, Madame Destiny, po druhé. 10 spinů krát 3, kéž by něco hezčího. Jako kdyby nám třeba hodila rý, tak to může být hodně pěkný bonus, no. Já jsem tady rý snad ještě nikdy neměl na Madame Destiny. A jestli tak jednou, a nepamatuju si to. Jaj. Dobrý, aspoň. No ale jsme měli pokud. Zasně tady přiletěl machuťák nějaký šílený. Pojď, ale káčko do třetího. A co teď? Nebo kvéčko? Nice, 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 pěkný. Aspoň, aspoň. Tak ještě něco, srdíčka, dobrý. Káčko do druhého. Nět. Škoda těch čičibáb, no. Kdyby je to propojilo. A de facto to samý, ne? Předtím jsme měli taky něco kolem 600. Fajn, fajn, máme tady švestku. Fajn, máme tady sedmičku. Fajn, máme tady 7,5. Kámo, to je zase zvratutkání, jo, to je automat tohle, to kámo. Nic, nic, a kámo, 8,5 tisíce. Tak pojď na 10, ty Flaming Fruite. Poslední pindour ti dávám. Zastavuju stopovice. A máme to takhle dneska vyřešené. Takže 5521 je konec tvého dnešního králování. A takhle se můžeš podívat na svoje údeoše. Projeli jsme teda celkem 12 gamesek. A skončili jsme na 5521 a tím si tady vysoutěžil dopisák. A samozřejmě gratulačka, děkujeme tady za super králování, projeli jsme docela dost gamesek, měli jsme tam i nějaké bonusy. A sice nám moc jako nenaložili, ale to se nedá osvítit. Hlavně, že jsme něco potipovali a mohli jsme tady něco rozhodit. Jinak dneska si byl teda 104. král tady v té sérii. Takže si tě tady jdu ještě dohodit a můžu si k tobě napsat, že si vydržel teda 2 hodinky celý. Jo, takže mě dej prosím tě vědět údajoše a kam ti můžu dopisáka poslat a já ti ještě jednou gratuluju.